Víš, že jsi ráda, že tady nejsi sama. Jo, jo, jako že to jsou všichni ostatní a že je to úžasný, díky. Klára skončila 2 3/4. Klára nejšťastnější, když má ráda kvůli 40 rohlí. A tady nechce mě spát, já mě... A stáme na to, ty nejradši hraje. What's on the...